Zdravím. V tomhle krátkém dílu tutoriálu si řekneme něco o nastavení hry, grafiky, zvuku a tak. Bude to jednoduchý. Rovnou začneme. Nastavení najdete jak jinak v menu nastavení. Jo? Je to jednoduchý. Nastavení hry, tak tam máte jazyk. Můžete si tam navolit různé jazyky, jsou tam jenom 3. Já mám angličtinu. Když to vysílám, chci, aby tomu taky rozuměli cizozemci, nejenom Češi. A pak mám jazyk titulků, to znamená, pokud tam dole někdo se baví, tak dole tam mi to píše, o čem se baví. A mám to české, abych tomu rozuměla, jo? Protože se s tou angličtinou nechci trápit. Je to příjemnější si to přečíst česky. Potom je dobrý u titulků, hlavně u reakcí lidí, si tam ty titulky nechat zapnutý, protože ti lidé tlachají různé věci, povídají si spolu a někdy to může být užitečný vědět, co si povídají, protože se pak můžete vmísit do rozhovoru a nějak reagovat na tu situaci, kterou tam vidíte, nebo kolem které zrovna jdete. Tutoriály mám také zapnuté, protože když to neznám, když tu hru hraju poprvé, tak je dobrý vědět, na co máte klikat, ono vás to navádí a fakt jako bez toho to hodně těžko vyřešíte. Takže zase, abyste se netrápili, tak si to nechte zapnutý, ono vás to potom přestane otravovat a máte to vyřešený. Když to chcete potvrdit, dáte potvrdit a hotovo. Uložíte. Nastavení grafiky, to je na každém, jak si to pojme. Já to mám v okně, protože jak tady s tím pracuji, jak potřebuji tu hru různě vypínat, schovávat, takže to mám v okně, jinak klidně si dejte na celou obrazovku. Tady jsou různé možnosti. Já to mám okno. Mám tady zapnuté hezké textury. Hloupý je, že se ty textury někdy vykreslují velmi pozdě, ale nevadí mi to, protože ta hra je jinak velmi pěkná a tak mi to těší. Takže jsem naprosto spokojená a tyhle ty věci jako neřeším. No. Příliš to neřeším. Zase to potvrdím a uložím. Pokročilý v nastavení jsou kvality objektů, světla, částic a tak. Já mám nastaven velmi vysoký, dá se tam nastavit ještě ultra vysoký, ale to fakt nemám, protože úplně tu grafiku nechci trápit a šťavit a nechci, aby mi tady hučela. Úplně mi to stačí. Ta hra je velmi pěkně udělaná, nemusím to přehánět, jo. I tak je to krásné. Nebudu to rozebírat, každý ať si to projde a zkusí se to nastavit. Tady dole vám to vždycky píše, o čem to je, třeba nastavit vzdálenost, ve které se zobrazují objekty. No, já to mám všechno na maximum. Tam zpět nebudu to přenastavovat. Ovládání je velmi důležitý, protože pokud si ho nepřečtete a říkáte si, no tak jako ovládání je pro sraby, co bych se tím zabýval, tak ne. Doporučuji si to aspoň jednou přečíst, co k čemu je. Snad nejhorší, aspoň pro mě na začátku, byla jízda na koni. Tam prostě musíte umět pracovat s tím shiftem, pokud to neumíte, tak ten kůň prostě dělá strašné věci a na začátku je prostě úkol, kdy musíte s tím koněm opravdu ujet, jinak vás zabijou a když to neumíte ho ovládat, tak si neškrtnete a trápíte se s tou sekvencí, s tou částí hry hodně dlouho. Takže si to dobře přečtěte, seznamte se s těmi zkratkami klávesovými, abyste věděli, co jak mačkat. Určitě i na ten boj, ty kryty a speciální útoky je dobrý si to pamatovat, že se mačká F-ko, Q-čko. Kdo si to nechce pamatovat, tak opět bude mít problém, že bude omezený a prostě ty souboje mu moc nepůjdou. Pak jsou takový standardní klávesy na inventář a podobně, jako stačí mi tam na to jedna klávesa, protože jsou tam pak různé karty, kterými můžu překlikávat, myší už nepotřebuju speciální na to klávesy, takže mi stačí Ičko a
zbytek nepotřebuju. Co tam je ještě? Pisy. A třeba dobrý jsou ty věci s tím časem, když chcete někde odpočívat nebo čekat, tak je dobrý vědět, jak se to vyvolá a ta možnost třeba někde počkat. A abyste netrávili čas čuměním do monitoru, tak si dám téčko a přeskočím třeba 3 hodiny, když je tmá v lese a tak. Dobrý to vědět. A screenshoty, dobře. Tohle to jako nevím, to už jsou takový detaily. A když tam máte ty tutoriály zapnutý, ty nápovědy, tak pokud třeba brousíte zbraně, tak to si pamatovat nemusíte, protože vždycky se vám tam v rohu otevře ta nápovědná kartička s tím, jaký tlačítka na myši máte klikat a jaký klávesy jsou na co, takže je to fajn a nemusíte si to úplně rvát do hlavy, co na co je. Jediný, co fakt si zapamatujte, je, jak se ovládá kůň a jak se dělají útoky v boji. To je podstatné. Nebo samozřejmě, jak jdete dopředu, dozadu, tak jasně, tak to musí umět každý, jinak tak nikam nedojde, že jo. No, takže já dám zpět, přenastavovat to nebudu. No. A to je všechno. Takže dám zpět a v příštím tutoriálu si ukážeme, jak si založit novou hru. Díky za pozornost a zase někdy.